Právě přicházejí různé státy a vlády s tím, že no, ale my bychom byli rádi, aby se to nedotklo penzijních fondů. A my bychom byli rádi, aby se to nedotklo sekundárních trhů z dluhopisy. A my bychom byli rádi, kdyby se to nedotklo těch a těch. A to je právě podle mě teďka ten problém i zavedení daně z finančních transakcí prostřednictvím té posílené spolupráce těch 11 států. Jak jste říkal, tak původní plán byl od ledna 2014. Já jsem to přestal už sledovat, ale vím, že ještě byl plán od poloviny roku 2014. Myslím, že jako od 1. července, nevím, kde to teďka skončilo. Naposledy jsem viděl, že měl proběhnout nějaký summit mezi Francií a Německem, což jsou v podstatě ty hlavní hráči v Evropě, kteří tu daň táhli, ale nevím, jaké byly výsledky v tomto ohledu. Ale myslím si, že poslední ta debata. Právě přicházeli Italové, tuším Slováci, s tím, že třeba my nechceme, aby tam byly benzínní fondy, pak tuším přišli Francouzi, my bychom chtěli tu daň jenom takovou, jakou máme my, protože Francie už zavedla jakousi daň z finančních transakcí, která je relativně malá, nebo týká se malého počtu hráčů, taky generuje poměrně malý příjem. Takže právě mám pocit, že se to tak jakoby rozsekalo. Můj názor je ten, že nakonec se něco schválí, co bude tak malé, což bude mít tak malý dopad, že v podstatě to zabije takovou tu diskuzi, která si myslím, že je velmi důležitá o tom finančním zdanění, o zdanění finančního sektoru, což z mého pohledu je vlastně ta důležitá část té debaty. A mám pocit, že se to vlastně překulilo do té diskuze o té formě, o tom nástroji, která je poměrně technická, a zabila se ta diskuze o té podstatě, a mám pocit, že v podstatě teď se schválí něco osekaného a úplně to zajde na úbytě. Takže omlouvám se zase za trochu delší příspěvek, ale tahle ta debata mě velmi zajímá, když se to tady objevilo, tak jsem to chtěl trochu také okomentovat. Děkuji moc. Tak ještě Tomáš Pěčka se hlásil a potom dostane slovo Kostas z Svátky. Tak já jenom tady právě k té diskuzi o zdanění finančních institucí. Naším problémem, nebo to, v čem spočíval, že byl geniální ten Hubinův návrh, byl, že právě se vyhýbal z zdanění zisku. Jo, že on už tenkrát věděl, že prostě zisky my u těch velkých korporací nejsme schopni danit. Jako už tenkrát existovaly transnacionální společnosti, které prostě přiváděly ty zisky a dělaly ty machinace, které vidíme i třeba po velké finanční krizi, a které přicházejí. Takže jako výhoda té Tobinovo daně v jakýkoliv podobě, jména se změnily od té doby už jako xkrát, za tu kariéru, co se tomu trošku věnuju. A ta výhoda té Tobinovo daně byla, že okamžitě na začátku se redukuje zisk. A navíc se redukují, což je druhá věc daní vždycky, ale u Tobinovo daně zvlášť, protože daň má na jedné straně vybírá, na druhé straně vybírá peníze, na druhé straně redukuje tu aktivitu, kterou daní. Jo, to je prostě zákon. Takže tady bylo cílem redukovat ty aktivity. A ty by se redukovaly právě tím, že to zdaní okamžitě při té operaci, protože pak ta operace ztrácí smysl. To právě při té nějaký racionální výši, která může se pohybovat někde mezi desetinou a setinou procenta. Takže jako samozřejmě to, co jsme tady slyšeli od předřečníka, ty metody na to, jak vybrat daně a jak posílit rozpočet, těch existuje spousta, je dobře, že se tím zabýváme, ale základním problémem je, že nejsme schopni aplikovat. My nejsme schopni vybrat ty daně, na které máme zákony v současné době. Prosím, České republiky vyzí 140 miliard daní. 140 miliard nezdaněných peněz, jenom, to je velmi konzervativní odhad, jenom protože české daňové úřady nejsou schopny splnit svoji povinnost. Jo, takže, jako samozřejmě, je to ještě jiné. Takže třeba ne vymýšlet jakoby v tuhle chvíli další formy zdanění, ale spíš to, jak budeme aplikovat ty formy daně, které už máme. Děkuji moc a Kostas, na shledanou.
let's say something. There are not bad and good ideas. From my point of view, is the side you choose to go. It's a song called that. Which side are you on now? We have chosen side. We are with the pools, with unemployment, and this is, I want to be clear to that. Let's go to the other. I didn't speak about taxation of the financial or banks and things like that. I'm just mentioned that there are a lot of billions, trillions of dollars around the planet that are buried in small islands across the planet. My question was that why to have offshores? Why to have offshores or heaven taxes even in Europe? If you remember a few months ago, they punished Cyprus, that was a tax haven inside European Union. It's the only one, it's the biggest one. Inside European Union, not inside Europe. And they punished them. They say, okay, now go on. It's over. Okay, Cyprus had a bank system, a big bank system according to the state, but it was financial matter, or politically. We don't know that there are other countries in European Union and in Europe that are tax havens. I don't know to go to and grab the money from the banks, no. We, from Greece, we tell you that 2010, hundreds of people, they took their money outside the country and they took it to banks or to tax havens. We just want to know if they have earned it in our country legally. If they are earned legally, okay, they can put the money wherever they like. If they are not earned legally, if they are not can approve that their money are earned legally in the country, we would like to tax them. It's that simple. It's that simple. If I have 1 million euros in my bank account and for the last 10 years I show zero for income, how I get this 1 million? The state should ask me, Mr. How you earn this money? Tax them. The legal tax. In every country, 25, 26, 30% according to the tax law of each country. Secondly, because it is a matter of taxation of financing and things like that, I want to say again, I didn't mention something like that, but okay. According to the laws, the banks, the last years, they made the crisis. The crisis began from USA, from breaking down the system of loans given to very poor people. Okay, we save the banks, and all these big debts go to people's banks. We don't want to punish anybody. We just want to be justice. And I want to say again that everybody who says something about financially and politically has chosen a side. We have made our decisions years now. When we talk about financially and politically, we just, there's not something, there's not, it's you to choose side. I want to be clear to that. I don't mind to somebody to provoke and things like that. I'm involved with politics. Provocation, it's handled. I can handle it. I don't have no matter at all. Even that makes the conversation goes better. In order to open new minds, to have new thoughts and things like that. Thank you very much again. Děkuji taky Kostasovi za jeho komentář. Jsme tady měli možnost nahlédnout vlastně do trochu atmosféry řecké politiky v podání Syrizy. A myslím, že se trošku tedy minuli ty dvě linky těch debat, nicméně myslím, že se vzájemně doplňují, to je ta politická, kterou zde Kostas shrnul tím tvrzením. Musíte si vybrat, na čí straně stojí, ta jedna je ta odborná, která zazněla v diskuzi. A já nebudu taky zdržovat a hned předám slovo Ondřejovi Kopečnému, aby nám přednesl svoji prezentaci.
a následovat bude opět diskuze. Tak dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Děkuji za pozvání a pardon. Aha, a budu příště tlačit více. Já jsem si tedy připravil nějakou prezentaci, ta bude do velké míry asi rozvíjet to, o čem tady mluvil Kostas, kolega z Řecka. Možná to trochu doplní, takže já zkusím to tak prolétnout. Ale ještě předtím, než se k ní dostanu, možná pro některé z vás Glopolis je nové jméno, nová organizace, o které jste neslyšeli. My jsme se po 10 letech od vzniku dopracovali takovým třem hlavním klíčovým větám o tom, co děláme. Takže to vidíte za mnou na slajdu, my se snažíme promýšlet globální změny a to, jak vlastně dopadají na Českou republiku, jak bychom na ně měli my jako Češi reagovat. Snažíme se propojovat různé uzavřené tábory, takže právě se snažíme propojovat různé proudy, ideové, ideologické, ale i sektory. Neziskový, soukromý, veřejný, o to se také snažíme. A děláme to proto, abychom snažíme se prosazovat ucelenější rozvoj. To téma dneška je udržitelný rozvoj. To ucelenější je možná ještě trochu širší termín. My do něj zahrnujeme všechny ty sféry, jako je ochrana životního prostředí, sociální politika, samozřejmě i ekonomika a další. Takže to je jenom tak na úvod, jinak, jak jsem říkal, existujeme od 2004, máme tři tematické větve, potravinovou, energetickou a klimatickou a ekonomickou a finanční. Většinou organizujeme různé diskuze, semináře, workshopy, snažíme se publikovat kratší i delší texty. Takže tolik jen tak na úvod o tom, kdo jsme, odkud pochází. A teď krátká oslava, o čem bych chtěl hovořit. Říkám, je to spíše úvod do problému. A pan profesor Ostatek, jak jsem se s ním bavil na začátku, se těšil na grafy, tak ty moc neuvidí. Ale já jsem pochopil, že cílem organizátorů je spíš otevírat debatu o tématu daňových úniků a daňových rájů, takže tohle bude spíš takový pokus o strukturaci toho tématu, tak jak jej nahlížíme v Glopolis. Ještě bych měl předeslat, že my pocházíme z ranku rozvojových organizací, takže my se tímto tématem zabýváme hlavně z perspektivy rozvoje, to znamená, jak právě daňové úniky dopadají na ty nejchudší země. Čímž je občas to naše přemýšlení, nebo možná je trochu ta moje prezentace poznamenána, takže tam právě nenajdete zase tolik dat, třeba týkající se České republiky nebo evropských zemí, bude tam hodně takových spíš těch obecnějších globálních čísel. Tak, já se do toho pustím. Začnu trošku nevládně, je to prostředí, ze kterého pocházím. Za mnou vidíte fotografie z kampaně britské organizace ActionAid, spíš takové celosvětové sítě, která právě se snaží upozornit na problematiku daňových úniků. A jednou z aktivit, kterou oni organizovali, bylo, aby se lidé vyfotili s nápisem, kde budou aktivně říkat, proč vlastně, k čemu slouží daně, k čemu jsou dobré daně. A já si myslím, že tohle je velmi potřebná debata právě ve veřejnosti, aby vznikl nějaký pozitivní image o daních, že vlastně daně platí za spoustu nezbytných služeb. Takže za mnou vidíte matku, která říká, že daně platí za vzdělání jejího syna. Vidíte tam učitelku, která říká, z daní pochází můj plat. Vidíte tam i téma samozřejmě zdravotní, takže daně platí za mé rovné zuby. Daně platí za novou silnici. Tak to jenom tak na úvod, ještě budu mít následující slide, protože myslím si, že je vždycky dobré, nebo aspoň z mého pohledu, začít tu diskuzi o daňových únicích paradoxně tím, proč platit daně.
To, co vidíte za mnou, je pár takových bullet points, nebo teda bodů. Rozhodně si nedělám nárok na to, že to jsou, že to je vyčerpávající definice všech funkcí, proč platit daň. Ale kromě toho, že to je nějaký příjem státu, ze kterého se platí právě chod a služby, že to je nějaký nástroj pro rozdělování, přerozdělování prostředků, které vlastně je taky důležité pro sociální soudržnost, aby společnost držela pohromadě. Je to právě, to jsme tady zmínili v souvislosti s tou daní z finančních transakcí i nástroj regulace, způsob, jak podpořit nebo naopak zatížit negativní chování aktérů, třeba v oblasti životního prostředí, tak vlastně ta daň může odradit od určitého typu chování, nebo ho naopak může zase třeba v podobě nějaké snížené daně podpořit, zase to pozitivní chování. A co je podle mě ještě důležitý aspekt, o kterém se ne vždycky mluví a který se právě uvádí v souvislosti s rozvojovými zeměmi, že vlastně výběr daní má i pozitivní vliv na demokracii nebo dobré vládnutí v těch zemích. Protože ono do jisté míry posiluje tu vazbu mezi občany a těmi institucemi, tím státem, protože když někam platím, tak pak se víc zajímám, nebo je to trochu teorie, trochu hypotéza, o to, co se s těmi mými penězi děje. Nebo minimálně, třeba se nemusím vždycky zajímat, ale minimálně to ustavuje určité právo se zajímat. Já, daňový poplatník, chci vědět po tobě, státe, jak s těmi mými penězi nakládáš. Což si myslím, že je taky velmi důležité, možná ne tolik zřejmé u nás, ale třeba v těch rozvojových zemích existují ne úplně vědecké, ale přesto studie, které ukazují, že tam, kde se daří vybírat daně lépe, se zvyšuje i právě kvalita institucí a taková ta kvalita demokracie, můžeme říct. A já mám pocit, že do jisté míry by to mohlo platit i u nás, ne absolutně, ale když se třeba koukneme na ty skandinávské státy, tak tam taky vybírají více daní. A je pravda, že takhle aspoň z dálky se zdá, že ty jejich instituce a veřejné služby fungují o něco lépe než u nás. A já vidím, že u nás také teď v podstatě v této souvislosti dochází k rozvoji té diskuzi o tom, že je potřeba, aby se v tomto směru u nás věci zlepšily. Takže tolik jen tak velmi, velmi na úvod, velmi široká. A teď zase trošku, o čem vlastně tady budu hovořit, protože daňové úniky, to je velmi široké téma. Myslím, že do jisté míry, když bych to vzal opravdu ze široka, tak u každé daně, kterou člověk nebo firma platí, nebo každého odvodu, tak může dojít k nějakému úniku nebo k nějakému krácení. Takže považuji za trochu důležité říct, o čem já tady budu hovořit. A za mnou vidíte tedy dva grafy, zase není zase tak důležité ten obsah, oni ukazují podíl různých typů daně nebo odvodů na tom celkovém příjmu státu z daní. Takže tam vidíte, já se omlouvám za ty blechy, ale nepodařilo se mi to zvětšit. Ale vidíte tam v podstatě, když bych to vzal klasický výklad grafu od zprava ze zhora doprava, takže tam vidíte podíl z příjmu nebo podíl těch daní, které jsou vybrány z příjmu právnických osob, nebo fyzických osob, poté následuje příjem z právnických osob, pak jsou právě různé odvody na sociální, zdravotní a tak dále. A jenom ty dva grafy ukazují, jaké jsou ty podíly v OECD průměr, ten menší graf ukazuje, jak jsme na tom v České republice. To by samozřejmě bylo na zajímavou debatu, jaká je daňová struktura, jaká by měla být, ale tomu se nebudu věnovat, spíš jsem chtěl vypíchnout to, že v okamžiku, kdy já hovořím o daňových únicích v souvislosti s tím, čím se zabýváme v Propolis, tak především hovořím o těch daňových únicích v oblasti daně z příjmu právnických osob a fyzických osob. Možná to není jako úplně třeba nejpřesnější definice, ale o tom já tady dnes budu hovořit. Myslím si, že to je asi ten nejdůležitější rozměr, když mluvíme třeba o daňových rájích.
Což ovšem neznamená, že já si teda myslím, když mluvíme třeba obecně o daňových únicích, že právě ty úniky v oblasti DPH nebo v oblasti spotřebních daní jsou nominálně vyšší, možná. Jo? A tam vnímám, že ten stát, vláda, finanční úřady mají větší možnost kontroly zásahu zlepšení toho výběru daní. Naopak u těch úniků do daňových rájů tam vnímám právě schopnost vlády nebo těch finančních úřadů s tím něco udělat a zefektivnit ten výběr jako poměrně omezený, právě protože oni utíkají ty peníze do jiných států. Takže tam to najednou vyžaduje spolupráci, výměnu informací a právě dohodu na společných pravidlech, která by omezila možnosti vlastně úniku toho kapitálu do zahraničí. Takže to jsem se jenom snažil na tomto slajdu takhle zdůraznit, o čem tady budu hovořit. Já doplním kolegu, v podstatě ta čísla budou docela podobná, on tady některá už zmiňoval, ale zase asi jiný rozměr, dobré je říct, o jakých číslech se tu bavíme. Když mluvíme o těch daňových rájích a globálních daňových únicích, a já teda budu citovat hodně zdroje neziskových organizací zahraničních, ale jenom bych chtěl zdůraznit, že to neznamená, že by nebyly založené na nějakém poctivém studiu dat, faktů a propracovaných metodách. Častokrát právě v zahraničí těch zahraničních organizací je běžné, že si najímají experty, daňové experty, kteří rozumí a dokáží přijít s spolehlivou metodikou. Takže ty data nebo ta čísla, která tady budu prezentovat, jsou poměrně taková jakoby obecná, ale nejsou založená na vodě. Je to vždycky na základě nějaké analýzy dostupných dat renomovaných mezinárodních organizací a institucí. Takže podle nejnovější studie z roku 2013 Oxfamu z Velké Británie je v daňových rájích uloženo asi 18,5 bilionu dolarů, ty tam leží. Je to spíše konzervativní odhad, což představuje ztrátu asi 156 miliard dolarů v podobě neodvedených daní ročně. Další údaj, který tam mám, ten je zase, se týká spíše rozvojových zemí, tak to zase říkám v kontextu toho, že vyspělé země skrze svoji oficiální rozvojovou spolupráci posílají do chudých zemí prostředky na rozvoj, ale zároveň tolerují právě velké úniky skrze daňové ráje, což je poměrně zajímavý a jeden z těch důležitých argumentů, proč by se také o to měli zajímat. A ten únik z rozvojových zemí mezi lety 2002 až 2011 je odhadován na 5,9 bilionů dolarů. Takže tady vidíte, že v podstatě v okamžiku, kdyby se nám podařilo aspoň částečně ucpat ty díry, kterými ty peníze unikají, tak najednou i ty nejchudší země by byly daleko bohatší, než jsou dnes. Pak se posouvám zase blíže k našim hranicím. Dokonce Evropská komise už se také začala zajímat o téma daňových úniků, především v souvislosti s krizí a s tím omezováním rozpočtu. A na titulní stránce Generálního ředitelství pro daně a celní unii můžete najít slide, který říká bilion eur nezdaněného zisku uteče z členských států Evropské unie. Takže to je taky poměrně velká částka. Každý rok, což je tuším v podstatě jeden rozpočet na 7 let celé Evropské unie. A teď už se dostávám k tomu číslu, které tady zmiňoval Tomáš Tošička v České republice. Ty odhady, které jsou poměrně konzervativní, hovoří o 140 miliardách. A já tady ještě zmíním jeden údaj, který se týká českých firm, které odcházejí do daňových rájů.
to číslo každoročně vzrůstá a v současné době ten odhad je někde na 12,5 tisících firem, které odešly z České republiky a založily si v podstatě ten svůj domicil v některém z daňových rájů. Což představuje 3,4% možná se všech společností v České republice, což možná nezní tak hrozně. Na druhé straně od roku asi 2006 se ten počet téměř zdvojnásobil, takže ten trend je poměrně jasný. Zase, a možná se k tomu dostaneme, je na velmi zajímavou diskuzi, proč vlastně od nás ty firmy odchází, teď myslím české firmy, a proč se zakládají ten domicil. Není to vždycky z daňových důvodů, řekl bych, že tam jsou i důvody přemrštěné administrativy, byrokracie a tak dále, ale k tomu se možná dostaneme. Tady velmi důležité rozlišení mezi, my vlastně v češtině rozeznáváme, nebo máme termín daňové úniky. V té angličtině jsou pro tento termín dva výrazy a to si myslím, že je velmi důležité pro tu naši debatu. Jeden je evasion, tax evasion, což znamená opravdu daňový únik, daňový podvod, možná nejlépe. To je z pohledu dnešní legislativy je toto nelegální, protizákonné, stíhatelné a trestné. Ovšem pak je tady právě ten druhý termín a ten zní v angličtině tax avoidance, což já asi neúplně dobře překládám jako vyhýbání se daní, anebo daňová optimalizace, což zase všichni nějakým způsobem optimalizujeme, i v našem daňovém přiznáním a proto já používám možná termín agresivní daňová optimalizace. A to právě souvisí s chováním spíše nadnárodních, nebo hlavně teda nadnárodních firm, které s pomocí, trochu se toho dotknu, různých fint, bych řekl, snižují své zisky v zemích, kde je vysoké zdanění a kde častokrát mají většinu svých ekonomických aktivit a skrze tyto různé procesy je převádějí do daňových rájů, kde je ta daňová sazba nižší nebo nulová. A ty finty nejsou vždycky nelegální. Oni jsou častokrát v mezích zákona, ale Britové na to mají hezký výraz, jsou, nebo respektive ty firmy dělají něco, co zákonodárce nezamýšlel. To znamená, pohybují se v tom zákonu a vymýšlí kličky. U nás možná by se to dalo přeložit jako, je to mimo ducha zákona. My máme ten duch zákona. Takže a tady v této souvislosti bych podotknul, že jak vidíte, to je ten druhý graf za mnou. K tomu prvnímu, tím nelegálním únikům kapitálu, vyšlo k těm daňovým podvodům, ty jsou častokrát spjaty s trestnou činností nebo s korupcí. Samozřejmě jsou tam i bohatí jednotlivci, kteří se snaží touto cestou vyhnout zdanění. Ale jak vidíte za mnou ten graf, ta modrá a bílá, tak ta ukazuje, to je podíl těch kriminálních aktivit, nebo těch úniků souvisejících s těmi kriminálními aktivitami a korupcí. A naopak ta podstatně větší část, asi 2/3, souvisí právě s tou aktivitou obchodní. To znamená s tou pololegální šedou snahou nadnárodních firm vyhnout se placení daní skrze různé fígle a nedostatky v zákonech. Takže já si myslím, že právě tohleto je ta nejdůležitější část té agendy a tady bych velmi souhlasil s tím, co tady říkal Tomáš trošička, je důležité snažit se o důslednou aplikaci těch daní, které už máme. Jo, tax justice, jako daňová spravedlnost, se dá vykládat různými způsoby. Z mého pohledu je důležité, aby především, aby prostě každý, ať už je to jednotlivec nebo firma, platil takové daně, jaké má. Jo, to je podle mě jako základ té debaty, pak se samozřejmě můžeme bavit o tom, jaká by měla být třeba ta daňová sazba progresivní a tak dále. Ale pro mě tohle je ten základní argument a o to se třeba snažím v té práci nějak více zajímat. Teď, možná jenom, a tohle to zase pochází spíše z té nevládky, takže volnější styl, tady právě chci jenom demonstrovat, co si představit za těmi daňovými úniky nebo daňovými podvody. Asi některé z těch
osob na obrázcích poznáváte, ale právě to tak, jak jsem říkal, častokrát ta motivace v případě těch podvodů je ukrýt zisky z jinak trestné činnosti nebo z korupce. Takže tam není třeba primární motivace snížit daň, ale prostě skrýt třeba skutečného majitele firmy, aby nebylo poznat, že že je třeba někde spojená s veřejnými zakázkami, kterou ten majitel může ovlivňovat. Takže tam je ten základní motiv skrýt peníze, skrýt identitu majitele bankovního účtu nebo dané firmy. Pak tam mám dva, v podstatě ten mladík, co se tam usmívá, tak to je syn bývalého prezidenta Ukrajiny, Oleksandr Janukovič, to tam mám jenom z toho důvodu, druhým je Nazarbájev. Tam chci jenom říci, že zase tohle to má důležitý význam právě pro tu rozvojovou agendu, protože častokrát právě toho vysokého finančního tajemství v daňových rájích využívají různé diktátorské režimy, které v podstatě převádí peníze do zahraničí a tím a tam v podstatě skrývají a zase skrytě mohou financovat třeba svoje milice nebo podporovatele doma, což zase podporuje to, aby se udržovali u moci. Ale pak tam mám takový jeden příklad ze života, asi teda ne nikoho z nás, a to je Uli Hoeness, bývalý už, nebo ještě současný, teď má někdy nastoupit do vězení, tuším. Fotbalista, ale prezident Bayernu Mnichov, včera jsme koukali na fotbal všichni, že jo. A tak jenom, že to je zase příklad takový z masa a kostí, to není žádný mafián, ale přesto jsem to člověk, teď nevím přesně, kterou cestu využil, ulil ve Švýcarsku na tajném kontu asi 80 milionů eur, tuším, a teď teda přijal trest chlapsky a jde do vězení, tuším, asi na 3 roky. Takže jako i k tomu, i to je příklad daňového podvodu a daňového úniku. Tak a teď se dostaneme zase spíše, tady jsou ty příběhy daleko komplikovanější, jenom chci ukázat, jakože za těmi daňovými podvody se skrývají často konkrétní tváře, za tím vyhýbáním sem daní se skrývají spíše loga. A já tady nechci, asi bychom mohli tady zmiňovat různé příklady právě, jakým způsobem ty firmy využívají vlastně té globalizované ekonomiky k tomu, aby převáděli z jedné dcerky do druhé dcerky za různé služby, ať už fiktivní více či méně zisky a tím vlastně optimalizovali svoje daňové přiznání v zemi, kde třeba jsou ekonomicky nejaktivnější. Těch příkladů by mohla být celá řada. Já třeba, pokud bude nějaký čas, tak některé z nich zmíním. Tady jenom uvádím tam ty piva, to je Sam Miller, který je vlastníkem plzeňského Prazdroje. Tak jenom, nebo občas máme pocit, že ty nadnárodní firmy se nás moc netýkají, že to je jakoby příliš daleko, že žádná česká firma není jako úplně nadnárodní, tudíž, že to není naše agenda. Tak jenom chci tady zdůraznit, že ty linky, ty vazby na Českou republiku tady jsou v tak jako chráněném pokladu národním, jako je pivo a přímo plzeňské. Pak jsem chtěl samozřejmě ve velkém v těchto optimalizacích jede třeba těžební průmysl, takže tam je ten Exxon, i když tam se trošku zavírají vrátka v poslední době, optimalizují také firmy, které pěstují banány. Tam je krásný příklad, jak zásilka banánů jede z Jižní Ameriky do Evropy a mezi tím se prostě faktury putují asi po dalších 8 zemích, až skončí v podstatě v těch daňových rájích a tím pádem v podstatě z toho nejsou, z těch z prodeje těch banánů nejsou odvedeny žádné zisky tam, kde se prodávají. Google, to je zase příklad IT firmy, která zase nejvíce asi využívají, nebo tento typ firm zase nejvíce využívá takzvaného jakoby brandingu, to znamená jako využívání loga, nejsou to jenom oni, ale taky různé jakoby softwarové pomoci, služeb a tam se to třeba velmi, velmi často obtížně
hodnotí, jestli třeba ta částka za danou službu je nadhodnocená nebo ne. To bych tady možná mohl zmínit jako tu hlavní metodu, jak se v podstatě, jak dochází k tomu přesunu těch zisků třeba do daňových rájů. Právě díky té globální struktuře ekonomiky ty firmy mají CEUšky v různých zemích a mohou mezi sebou si fakturovat za různé služby. A toho v podstatě lze využít právě k tomu, že CEUška zodpovědná za finanční management nebo právě za poskytování softwarových služeb, ejhle, ona je zrovna na Bahamách a fakturuje, kde v podstatě jakoby obrat Google je velmi malý, a fakturuje druhé dcerce ve Velké Británii, kde samozřejmě třeba Google má, já nevím, 16% svého obratu. A tím pádem jakoby uměle snižuje za poskytování těch služeb zisky Google ve Velké Británii, který pak neodvádí miliony liber, ale 100 tisíce liber na daň. Takže to je jenom tak, jako abych uvedl nějaký příklad. A teď bych se jenom chtěl posunout právě už k těm daňovým rájům. Čím jsou atraktivní? To je v podstatě trošku shrnutí ve třech bodech těch předešlých slajdů. Jednak je to právě ta vysoká míra finančního tajemství. To znamená, že se tam dá velmi jednoduše skrýt majitel bankovního účtu nebo firmy, což právě využívají spíše lidé spjatí s trestnou činností, s obchodováním se zbraněmi, drogami, ale právě třeba i s korupcí. Známe to právě třeba z kauzy dopravního podniku, vyvádění těch 17 haléřů do firmy Cockville Assets, která je tuším na britských Panenských ostrovech, a do dneška nevíme, kdo ji vlastní. Jenom se domníváme, že to je pan Rittig. Tak to je třeba takový příklad toho využívání vysokého finančního tajemství. Jednoduchá administrativa, to je zase něco, co možná bychom nemuseli vždycky vnímat negativně. A myslím si, že to je třeba velká motivace pro řadu firm odcházejících z České republiky, protože častokrát založení firmy v daňovém ráji nebo v té zemi, která je označovaná za daňový a právní ráj, je prostě daleko jednodušší, je s tím spojená menší byrokracie, ty úřady nejsou tak otravné. Takže místo toho, aby třeba podnikatel vyplňoval desítky, možná stovky výkazů ročně, tak tam prostě vyplní jich méně, stojí ho to méně lidí, méně času, méně stresu. Nicméně má to i to odvrácenou tvář, taky třeba to znamená, že ta firma lze v průběhu velmi krátké doby zrušit a nezůstane po ní žádná stopa. Takže to zase mohou využít ti, kteří si potřebují něco skrývat. No a pak jsou to samozřejmě ty nízké či nulové daňové sazby, což je podle mě taky velká motivace, jak právě třeba se vyhnout prostě daním v České republice, založím si holding na Kypru a posílám si tam dividendy, které jsou prostě méně daněny. Takže to je samozřejmě taky jedna z těch motivací. A teď, jak poznat daňový ráj, to je totiž velmi, jako se tady bavíme o daňových rájích, ale co to vlastně je, no, které státy to jsou, což není tak jednoduchá diskuze. Já tady zase uvedu příklad z tady té neziskové praxe, konkrétně Tax Justice Network, která už od roku 2009 každý rok zveřejňuje index finančního tajemství, anglicky Financial Secrecy Index. A právě řeknu, že to je poměrně sofistikovaná metoda, která je postavená jak na těch kvalitativních, tak kvantitativních indikátorech. A je vlastně aplikovatelná, pokud máte data, na jakoukoliv zemi na světě. A vlastně na jejím základě vy můžete seřadit země podle toho, jak vysokou míru finančního tajemství té dané zemi máte. Takže ona neříká, jako tohle to je někde nějaká hranice příliš extenzivního finančního tajemství. Ale jak si seřazuje ty země do nějakého žebříčku a zároveň z toho v podstatě můžete odvodit, které ty různé zákony nebo oblasti finanční politiky, daňové politiky jsou ty důležité. Takže třeba, já teda udělám trošku reklamu Glopolisu a Petru Janskému, ekonomovi českému mladému, který se tímhletím poměrně do hloubky zabývá právě i na té akademické úrovni, tak tomu vydali asi čtyřstránkový brief,
Vidíte tam jeho zmenšeninu na našich stránkách. Pokud byste to chtěli ve 4 minutách zvládnout, o čem to je, tak doporučuji si to přečíst. A teďka bych se jenom posunul k tomu, které země jsou považovány za ty daňové ráje. Na té levé straně vidíte právě hodnocení na základě toho indexu finančního tajemství, takže nejtajnůstáštějším územím je Švýcarsko, pak tam najdeme Lucembursko, Hongkong a tak dále. Není potřeba asi v tuhle chvíli úplně procházet do detailů, ale to je vlastně seznam teda Tax Justice Network a na druhé straně máte oficiální seznam daňových rájů OECD, která v podstatě má to téma daňových úniků a výměny informací na starosti do velké míry na té mezinárodní úrovni. A to není chyba prezentace, to je prosím fakt. Tam žádný není. Není. Podle jakoby OECD není v tuto chvíli na tom černém blacklistu, já to trošku teda zjednodušuju, protože oni neříkají, že nejsou daňové ráje, ale říkají, že nejsou nespolupracující daňové ráje. To znamená, že na tom blacklistu v roce 2012 poslední 3 teritoria Andora, Lichtensteinsko a Monako byly vymazány, protože se tam ukázala dostatečně vysoká politická vůle zavést principy doporučující OECD v oblasti transparentnosti a výměny informací. Já jsem to do detailu, přiznám se, nestudoval, takže nedokážu říct, jak se měří ta dostatečná politická vůle. Každopádně tohle je poměrně důležitý faktor v tom, když se bavíme o daňových rájích, na základě jakých kritérií je definujeme a který z těch seznamů budeme třeba používat, protože některé státy, u některých je to jasný, u některých je to samozřejmě jsou na hraně a není to tak zřejmé a zřetelné. Takže třeba když současná vláda někdy v lednu mluvila o tom, že by chtěla zvýšit kontrolu právě nad transakcemi firem do daňových rájů, nebo do offshore center. Myslím, že tam mluvila o hranici nějakých 700 tisíc a pokud by to bylo nad 700 tisíc, tak by to musel schválit finanční úřad. Tak já teda, asi to vláda nějak ví, ale já třeba úplně nevím, co, podle jakého seznamu ona jede v okamžiku, kdy mluví o finančních rájích. Takže vím, že má třeba seznam Mezinárodní měnový fond a takový jakoby offshore center, ne, daňových rájů, podle toho, jak tomu říkáte. Takže to je, jenom tím říct, že to je poměrně důležitá věc, důležitý faktor, který možná se zdá, že úplně jasný, ale on tak právě v té politické diskuzi vždycky jasný není, co je a co není daňový ráj. A teď už se trošku posunuju k tomu, co s tím. Je to na takových 3 úrovních, na té úplně nejobecnější, no to vyplývá z té diskuze, se líbí, jak pan profesor Vostatek vždycky říká, to není zase taková věda, mně taky přijde, že to není zase taková věda, takže prostě jde o to, aby bylo jasné, kdo je vlastníkem čeho, kterého účtu, které firmy a toho docílíme nějakou registraci těch informací, což je přesně to, proč vyhledávají někteří ty daňové ráje, že tohle to sdílet nemusí, tyto informace. Takže registrace informací. Výměna informací, o tom tady mluvil už kolega z Řecka, aby mezi sebou spolupracovali různé finanční úřady a hlavně ty finančně analytické útvary, a vyměňovaly se informace o podezřelých transakcích, což do velké míry tedy už probíhá, ale teď je na stole spíš automatická výměna informací, že by ta informace se v podstatě vyměňovaly bez nějaké žádosti, ale automaticky. Dnes musíte v podstatě mít nějaké důkazy o tom, že se něco podezřelého děje, abyste mohli požádat protistranu finančně analytický úřad v jiné zemi, aby vám ty informace třeba předal. A pak, to je velká agenda a hrozně složitá nová účetní pravidla, třeba výkaznictví. Právě pro nadnárodní firmy, které by měly třeba vykazovat právě údaje o svém hospodaření po jednotlivých zemích, ve kterých působí, to znamená ne agregovaně za celou skupinu, ale prostě za každou zemi. A tam by najednou bylo jasné,
kolik zisků bylo dosaženo, kolik zaměstnávají lidí, a pak by najednou vyšly některé ty zvláštní převody najevo. No a teď v podstatě teda, když to zkusíme převést do konkrétní politické agendy, tak i tam se něco děje a častokrát to bývá třeba skryto za nějaké směrnice, které nejsou úplně zřejmé. Což je třeba případ právě té registrace informací. V dnešní době se na evropské úrovni připravuje, teď nevím, jestli třetí nebo čtvrtá, až tak mě opravte, revize směrnice o boji proti praní špinavých peněz, Anti-Money Laundering Directive. A v jejím rámci, která v podstatě to další pokračování a o financování terorismu. Takže ono je to hlavně o tom, jak si zamezit nebo mít pod kontrolou toky, ze kterých by mohl být financovaný terorismus. Ale je tam jedna důležitá pasáž, která hovoří o vytvoření registru skutečných vlastníků, to znamená vlastníků z masa a kostí, kteří by o sobě museli říct jméno, bydliště a no, v podstatě rodné číslo, aby prostě byli identifikovatelní. A o tom probíhá velká debata, jestli takový registr má vlastně vzniknout na evropské úrovni pro všechny firmy registrované ve v členských státech Evropské unie. A pak ještě daleko důležitější debata je o tom, jestli tyto informace mají být veřejně přístupné. A já se dostanu k tomu, proč je tak důležité, aby byly právě veřejně přístupné. Ale jenom jsem chtěl upozornit, že toto je jeden z konkrétních bodů, z konkrétních směrnic, kterou teďka schválil Evropský parlament právě s tou částí, která vyžaduje veřejnou přístupnost registru skutečných vlastníků, takže to je dobrý krok. Nicméně Evropský parlament teď jde do voleb. A vlastně není úplně jasné, co s tím, protože teď by vlastně mělo začít to vyjednávání v rámci rady, jestli teda rada a ty členské státy vezmou to schválené znění a budou ho brát jako za tu pevnou minci toho Evropského parlamentu, nebo jestli v rámci Evropského parlamentu bude vznikat ještě znova nějaké další hlasování o tom. Takže já jenom chci říct, že to teďka přichází, nebo na podzim to přijde na stůl, předpokládám české vládě a českého parlamentu, tak jenom bych tady chtěl říci, prosím, nechte tam tu veřejnost těch registrů. Ale já mám pocit, že jako česká vláda se, nebo teďka po té změně, že se docela začala zajímat minimálně o tuhle problematiku a mám takové signály, že ze skupiny států nám je to jedno, nebo jsme spíš proti, se posouvá dokonce do skupiny států, my jsme spíše pro. Slyšel jsem, že teďka jako Velká Británie právě v této souvislosti, tuším včera, řekla, že zavede veřejné registry, takže Velká Británie je v tomhle tom dobrý hráč. Takže Česká republika by s tím neměla mít tak velký problém. Tak, výměna informací, já už to trošku zrychlím, tam zase v rámci Evropské unie probíhá diskuze, nebo se rozbíhá znova diskuze o směrnici o zdanění úspor. Že zase, abyste mohli vlastně zdanili ty peníze, které jsou na účtech, tak je potřeba vědět, že je tam někdo má. Takže proto je právě důležitá ta výměna informací. Tuším, že těmi státy, které to blokovaly v Evropské unii, bylo Rakousko a Lucembursko, které to zdůvodňovaly. Nejdřív ale je potřeba, abyste to domluvili jako Evropská unie se Švýcarskem. No a Švýcarsku se nechtělo, že? Takže tyhle ty dva státy říkali, my to dělat taky nebudeme, jenomže na Švýcarsko si teďka došlápli Spojené státy v rámci té své pakty, která vlastně požaduje výměnu informací o amerických občanech, kteří mají v zahraničí více než 50 tisíc dolarů. A řekli, že pokud na to Švýcaři nepřistoupí, tak jejich banky nesmí operovat na území Spojených států. Švýcaři na to přistoupili a najednou jsou ochotnější, Evropská unie najednou řekla, no když jste to uzavřeli s Američanama, můžete i s náma. Takže tak jako se to začíná rozbíhat i v Evropské unii, tak jenom chci jako ukázat, jak je to občas, vždycky je tam malý kamínek v tom soukolí, který když se pohne, tak najednou se celé to soukolí pohne o poměrně velký kus dopředu. A jinak je to agenda OECD, která spíš jakoby tu automatickou výměnu informací řeší na té globální úrovni, protože samozřejmě je důležité, aby ta informace probíhala nejenom mezi členskými státy EU, ale pokud možno v co nejširší skupině zemí. Tam je jeden důležitý
rozvojový aspekt, ale ten si nechám ještě tak do diskuze, nebudu se zdržovat. A pak ta nová účetní pravidla, tam se připravuje tuším směrnice o výkaznictví. Ona je to vždycky jako složitá otázka, protože je fakt, že v některých případech, kdo z nás má rád výkaznictví nějakých, ať už jsou to tabulky pro donora, nebo ať už je to pro finanční úřad, jo? Takže ono, to je hrozně nepopulární agenda a já nezastírám, že někdy jako vyplňování papíru pro papír není zrovna motivující, takže je vždycky dobré v této diskuzi jakoby vědět, co se s těmi informacemi bude dít, jak budou zpracovány, jak budou využity a prakticky využity. Já myslím, že to pak totiž dodává i tu motivaci těm, kteří je vyplňují, že vědí proč. Takže já nechci zabíhat do podrobností, jenom bych tady možná kromě těch evropských směrnic ještě zmínil jednu iniciativu právě na půdě OECD, která má zkrátku BEPS, pod kterou se skrývá Base Erosion and Profit Shifting. V češtině se to dá